Nahý v trní, hry lásky a věrnost. To jsou názvy tří krátkých povídek, které vypovídají o často nelehkém vztahu psů a lidí. A vrátíš se brzy? Vrátím. A s překvapením. A Rafi, čekaj, jdi se mnou, jestli taky trošku proběhne. Ne. Ten je tady nejšťastnější. Tyto krátké a spíše lyrické útvary připravoval ještě před odchodem do emigrace režisér Vojtěch Jasný. Po jeho odchodu převzal projekt Ewald Schorm. Víš co, když mi ho neprodáš, tak mi ho dáš. Nedám. Počkej, jsi můj kamarád. Jo, to jo. Tak mi ho dáš. Nedám. Když jsi můj kamarád, tak mi ho dáš. Nedám. Dáš mi ho. Kamarád. To jo. A dáš mi ho toho psa. Jo, to jo. Psi a lidé. Uvidíte na CS filmu.